Čus, tady jdem ty. A dneska je tu se mnou. Čus. A se představit, ty vole jeden. Takže pokračujem. Tohle je... Merty. A dnešní video bude o cukrový challenge. Kepa. Dnešní video vám poradíme, jak udělat vaši vlasů, aby byly... Hebám je hebké. Takže, první věc. Už vás nebaví používat milion přípravků na vlasy a stejně výsledky nejsou účinné. Takže, první, co vám poradím, pojďte do krámu a koupíte si vynikající šaur, jogurto, el amigo, šampon. Takže, příprava k použití. Otevřete, stále otvíráte a jste tam. Nyní, jak si můžete všimnout, máte šampon v krásném tvaru. A lehce to nadeseme na vnos. Takže, pořádně promícháte. Takže jdeme na to. Strčme tam dva prstíky. Jemně nabereme. A dáme si to do vlasu. Přičemž se nám jogurt sakuje do našich vlasů. Ještě trošku si přidáme jogurtu. Tak, myslím, že by to mohlo stačit. Teď ty. Tak tohle. Tyhle jsi mi to nechci rozmýchal. Jo, ty ho jdeme dokonce promít ty vlásky. Ty krávě, už se měl, že je teď zima a dále to. Tak na bráno. A do vlasů. Pořádně. Ty krávě. Ještě si jde, jen si přijde, máme to dost. Dámy a pánové, tento přípravek je naprosto účinný k vašim vlasům. Nezanechává, nebudete mít po něm žádné lupy. Budete hervábně, budete mít vlasy hervábně hebké. Takže, podaj se máme si. Dobrý už! Ještě trošku. Ty poladí, to prdele. Musíte pořádně do všech koutů a košínků vašich vlasů. Takže, když už to máte, přimístíte se do koupelny. Takže, a nyní si sundáme tričko samozřejmě a smijeme jogurt z vaší hlavy. Tady máme sprchu. Au. Zapneme si sprchu. Zapneme si sprchu. A jemně smejeme z vlasů. Ano, podá to v tom tu vyzůstávat. Nějaké to ovocíčko. Vezeme si nejbližší ručník a uděláme... Dokávač, vaše vlasy nebudou suché a krásné. Takže, jak si můžete všimnout, dámy a pánové, mé vlasy jsou jako by měly nový život. Vidíte to? Ano, vidíte to všichni? Dobrá, dobrá, dobrá. Takže to by bylo takhle na všechno a teď se vám ukáže Maratý. Tak Maratý, řekni nám k tomu něco. No tak kokot za kamerou, nestačím. Ty vole, já tady fakt děláš. Pasy? To fakt, mě ta rýže fakt dala nějaký dobrý styl vlasů, ty vole. Děláš mi fakt, kdyby to něco nevíte. Tak Maraty, tady zde máš ručníček. Ano, Maraty teďka zombie, už ne. Už je jenom dlouhovlasá kráska, zrzavá. Ano, to byl jste krouse. Takže viděli jste, jak to má vypadat, když chcete krásné vlasy, jak si můžete všimnout. Ale to úplně jiné než předtím. I'm sexy and I know it. Takže tohle by k tomhle video bylo všechno. Pokud se vám video líbilo, dejte like, koment. Pokud se vám líbí naše tvorba, tak odebírejte náš kanál. Čus. So what, we get drunk. So what, we smoke weed. We're just having fun.